Ahoj, Michale. Ahoj. Dneska si budeme hrát s čím? No přeci s letadlem. S tím, co jsi udělal? Přesně tak, jdu pro něj. Michale, teď ho nenos. Kamarádi se už dívají. Tak. Ahoj holky, ahoj kluci. Radši se na to letadlo ani nedívejte. Michal mu totiž zapomněl udělat křídla. Už je tady, Františku, no, nelítá sice ve vzduchu, ale má kola, jezdí po zemi. To je bezva, ale tomu pak neříkej letadlo, ale autobus. A proč, Františku? Protože nemá křídla. A proč si mu je vlastně nevyrobil? Já to zkusil, Františku. No. Udělal jsem křídla z papíru. No. Dal jsem je pod letadlo. No. No a křídla vypadala jako psí uši. To je legrační. No, jak pro koho, Františku? No. Protože potom jsem přišel na to, že křídla vyrobím ze samolepící pásky. No. Takže dal jsem je, počkej, takhle, no. Takhle jsem je dal pod letadlo. No a taky to nebylo ono? No, vypadalo to tak nějak divně, jako když letí jako pták, no jo, podívej se. Máš pravdu. Víš, v čem je problém? Ta křídla potřebují nějak vystužit a já nevím jak, tak jsem z toho nakonec udělal tenhle ten autobus. No. Michale, a co takhle, Michale, dřevěná tyčka? Ta by jako výstuž do křídel mohla fungovat. Počkej, ukáž? Aha. No, prosím. Jo, hned jsem zpátky. To už jsi dneska řekl po druhé, Michale. A po druhé jsem zpátky, Františku. Měl jsi pravdu, ta tyč je pevná a udrží obě dvě vrtule na křídlech. To je senzační letadlo. A ty vrtule se opravdu točí? No, samozřejmě, že jo. Podívej se. No, jenomže pořádně se točí jenom jedna. Měly by se točit obě, Michale. No, to vím taky. No, tak foukej z druhé strany. Nebo víš co? Já mám nápad. Františku, co kdyby nám holky kluci pomohli? Jo, holky kluci, pořádně foukejte, ať roztočíme obě dvě vrtule najednou. Jo. To je dobrý nápad, co? Jo, to jsem zvědavý, jestli to bude fungovat, Michale. To se ví, že bude. Tak tedy, oni už foukají. Je, foukejte, foukejte, pořádně. Foukejte, jú. To je příjemný, jak to letí, jo. Tenhle vynález se ti zase povedl, Michale. Jo. To je super vrtulové letadlo, co samo nelítá, ale vrtule se mu točí, jako kdyby lítalo. Je to tady, budeme si prohlížet vaše obrázky. Hurá, hurá, hurá. A my se moc těšíme, moc, protože víme, co na těch obrázcích bude, viď, Michale? Jsou to vaše nejoblíbenější hračky. Správně. Já se tam těším. Já tak, tady držím v ruce první obrázek od Klárky. To je pejsek, asi plyšový, co? Je, ona má plyšáčka, pejska. Co je tohle, Františku? To je přeci Rubikova kostka. Rubikova kostka, oho. Je to od Beátky, takže Beátčina kostka. A tady od Klárky, od jiné Klárky. Podívej se, to je nějaký Pepa. No, to je prasátko. A já tady vidím princezničku od Teresky, hele. Yeah. To bude panenka, asi víš? Princezna, je krásná. A tady mám krásnýho medvídka od Zuzanky. Michale, já tady mám také obrázek, krásný obrázek. Tak můžeš já ukážu dětem. Tak tohle je velký balón, který lítá na nebi, namalovalo Františka. Tišek z fanfárie? Ano, to jsem namaloval já, prosím. To je létající balón, to je moje oblíbená hračka. A jednou bych, Michale, chtěl opravdovým balónem letět. Možná, že se ti to podaří. A já ten obrázek pokládám, ale neslibuji ti, že ho vytáhnu. Budeme losovat a losování je vždycky spravedlivé. Správně. Je cen. Tak správně, Michale, správně. Zamícháme to a já losuji. Mám tady auto od Honzy.
tak to je první výherce a máme pro něho první cenu. Tady mám krásnou kočičku, princezničku, podívej se, i medvídka. Jo, od Marušky. Gratulujeme, Maruško, dostáváš další dáreček. Je, na Zuzanku se usmálo štěstí. Další výherce je Zuzanka. To byl třetí, a tady? Michale. O, podívej se, to nějaká včelička, nebo co od Aničky? Ano, včelička, tak to je čtvrtý výherce a poslední, pátý. Jo, podívej se, od Julie pejsek. Hihi, krásné obrázky, děkujeme za ně, malujte a kreslete dál, už se na ně těšíme, na další obrázky, viď, Michale? Jo. Františku, nasedni si. Tvůj balón je připraven k odletu. Tedy ne tenhle, ale ten, který jsem pro tebe vyrobil přesně podle toho obrázku. To je od tebe hezké, Michale. Je moc, moc krásný. Jenom ho neotáčej do strany. To by bylo vidět, že je placatý. Správný balón musí vypadat jako nafouklý míč, Michale, víš? Já vím, ale jak jsem to měl udělat? Já jsem ho vyrobil samolepící barevné pásky, tedy je celý žlutý. No jo, jak to udělat? To by v něm musel být teplý vzduch. A já nevím, tady žádný teplý vzduch nenajdeme, abychom ho do něj dostali. Máš pravdu, Michale. Balon lítá, jen když má v sobě horký vzduch. A já mám nápad. Tak nám do toho balónu nafoukají holky a kluci, co se na nás dívají. Ten teplý vzduch? Ano. Františku. I když není to tak špatný nápad, protože když vydechujeme, tak vydechujeme teplý vzduch. Zkuste ano, si ano. To. No jo, Františku, ale jak mám z té placky udělat kouli, to tedy nevím. To nevím. I když vím, jak udělat létající balón. Úplně jinak, hned jsem zpátky. Jestli to vyjde, tak poletím balónem. Hele, Michal už se vrací, tak se běžím připravit k létu. Tak jsem tady, Františku, se svým světovým vynálezem, placatým létajícím balónem. Františku, kde jsi? Tady dole v košíku. Aha. Už jsem připravený na start tvého větrníkového balónu. Tak to je dobře, drž se, holky, kluci, a teď pořádně foukejte, jo? No, pořádně foukej, už ano. Se to točí. To je bezva. Takhle jsem se kouzelnou školkou ještě nikdy neproletěl. Děkuju ti, Michale, a děkuju, kamarádi. Krásně foukáte, to je něco. Takže, holky a kluci, mějte ahoj. Se fanfárově.